připraveni. A odstartováno. Třetí ročník veslařského plážového sprintu se konal na jezeře Most. Závody uspořádal veslařský klub Ohře Most s podporou Českého veslařského svazu a dalších partnerů. První ročník byl v roce 2021, to byl vůbec první plážový sprint v České republice proto, aby se vlastně republika mohla přidat ke všem dalším státům evropským, který ten plážový sprint jako dělají. Veslování jde o novou disciplínu. Po startu následuje běžecký sprint k lodi, slalom na vzdálenost 250 metrů a zpět přímo k pláži, skok do vody a běh k cílovému tlačítku. To vše v atraktivních duelech. V Mostě kvůli tomu dopravili na pláž 30 tun písku. Této jízdě. Přivezli jsme provizorně na tu provizorní pláž, což nám dovolilo statutární město Most, které je partnerem, a pan primátor Marek Hrvol se ujmul záštity nad tou akcí. Společnost Seven nám ten písek formou sponzorského daru dala. My jsme to s Diamem, dalším partnerem té akce, rozprostřeli. Vypravení. Jsem moc rád za každou tuhle akci u jezera, protože jezero se stává centrem vodních sportů v České republice a dneska ten beach sprint, myslím si, že je velmi zajímavý. Veslařům se na vodní ploše vzniklé rekultivací hnědouhelného lomu trénuje i závodí velmi dobře. Mají zde skvělé podmínky. 3-kilometrová dráha, máme tamhle 500-kovou dráhu. Ta voda je skvělá, takzvaně měkká, tomu úplně nerozumím, ale je měkká, moc hezky se tady jezdí. Pokud nefouká, tak podmínky pro klasické veslování jsou tady ideální. Plážový sprint se konal pro dorostenecké a juniorské kategorie. Závodili muži, ženy i nejstarší kategorie Masters.